Opět vás zdravím z Národního muzea z výstavy Lvem mě nazývají. Dnes se blíže podíváme na prezidentské servisy zdobené českým lvem. Státní obědy a státní večeře pořádané prezidenty na Pražském hradě jako významná součást reprezentace jsou charakteristické použitím porcelánu a stolního skla s národní symbolikou. Za dob prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka byl sice prezidentský příborník dobře zásoben, ovšem sklo a porcelán nesly výsostné znaky monarchie a panujícího rodu Habsburků. Jídelní servis prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka byl nově zdoben velkým státním znakem a pořízen byl v nejlepší porcelánce země Březové u Karlových Varů. Porcelán byl doplněn robustním stolním sklem značky Moser s malovaným dekorem velkého státního znaku a oroplastikou lipových listů. Stolní sklo značky Moser se na prezidentských tabulích vyskytuje dodnes. Pro nástupce prezidenta Masaryka Edvarda Beneše byl vytvořen nový servis zdobený zlatým českým lvem. V době protektorátu Emil Hácha používal jednoduchý servis s českým znakem a tento servis byl zřejmě zároveň vůbec prvním prezidentským servisem od roku 1918 až do roku 1920, kdy byly přijaty oficiální symboly Československa. Až do 60. let používali prezidenti servis z doby první republiky a po roce 1960 v souvislosti se změnou státní symboliky Československé socialistické republiky byl vytvořen nový servis pro prezidenta Novotného. Další variantou prezidentského porcelánu je jídelní servis z roku 1972, vyrobený pro prezidenta Gustáva Husáka. Od porcelánu Antonína Novotného se liší historizujícími tvary. V bouřlivé době České a Slovenské federativní republiky po roce 1989 se nový prezidentský servis vyrobit nepodařilo. Až do současnosti se používá servis, který byl v roce 1998 dodán pro prezidenta Václava Havla. Součástí slavnostních prezidentských tabulí na Pražském hradě je již 100 let křišťálová nápojová souprava firmy Moser, zdobená státními symboly. S touto firmou souvisí i poslední přírůstek do sbírek Pražského hradu 15 křišťálových nástolců, které při příležitosti 100 let vzniku Československa nechal vyrobit prezident Miloš Zeman. Sklářský výtvarník Lukáš Jabůrek zkombinoval tradiční mozrovské formy s novými tvary. Na křišťálu se velký československý a český státní znak snoubí s oroplastikou a rytinou lipových listů.